A toto je letiště, nebo no, takhle to je ve 3 hodiny ráno. Tady. Golden Ring. Tak tady jsme tady přijeli. Padá ráno. V hotelu. Tady se pohled na velké staveniště. Část je udělaná, jako kdybyste poskládali 8 pletniček dohromady. Ten Jivli minaret byl postaven, postavil ho pro svého otce poslední sultán Aladdin Kejkubat a pochází ze 14. století. Tak to jsme teďka v mešitě. Tady je ještě staré potrubí. Podíváme takhle nahoru v té mešitě. Naše skupinka tady. Takhle vypadá stará mešita, modlitebna. A tady je ten imám. To se vypadá. No, ty jsou tady všude. Junkama mi tady paš, pojedeme. Takhle pašu mi tady máme na lodi. A tamhle v pozadí jsme hory.
dneska se řídí tímto způsobem. Kapitán se odchází z kapitla. Ale jak vidět, tak už to má na cvičení. Takže má jako pojedem tady. Takže tam ta čůka před náma. Návrat do Marie. Tak tomhle si brát nebudem radši, ne? Vidíme krásně na moře. Tak, tady fouká docela sobě. Ještě znovu. Historická tramvaj, no. Itálie. Vy abyste mohli na toaletu. Oni prodávají takzvané turecké loku. Moje parketa to taky není. Je to samé želé, cukrová voda, strašně moc cukru v tom, ořechy různě stlačené do toho želé. Tomu se říká turecké lokum. Ten turecký med, co znáte od nás, ten tvrdý s tím ořechy, jo, to tady vůbec není, to je úplně jiná forma. Je to strašně sladionké, měkké, jak plastelina dětská. To se vám rozkutne. Turecký med, jak já říkám, je mnohem lepší. Takže to lokum chutná opravdu jen málo komu. A v Antálii můžete vidět hodně těch podjezdů, aby odlehčili dopravě. Tady v určitém dobu je větší zácpa jak v Praze pomalu. Toto je jedna z nejhezčích cest tady u toho pobřeží. Nazývá se Poňalty. Ta Poňalty vede na směr na Kenery. Když se nedostanete, trávíte nějakou dobu, tak máte co dělat večer, to je osvětlené. A všechno je to seřazené pěkně podle abecedy, ty hlavní města, nebo ta velká města. Antálie je třeba až na 7. místě v abecedním seznamu, takže většina aut má 0,7, protože jsou tady z Antálie. Opustíme Tureckou riviéru a dáme se do vnitrozemí a opouštíme ten turismus, to moderní, tak uvidíte, že ten standard bude klesat, že to všechno vypadá jakoby neopraveně, mírně polorozbitě všechno, že to takové, prostě jsou to ty chudé vesnice, které připadají ještě v blízkosti Antálie k městu, ale čím víc budeme se vzdalovat tomu turismu té Antálii, tak budete vidět, že ten standard je opravdu. Co, třeba tři syny, ti první dva většinou chodili u nás, jeden nejstarší šel, dostal tu mění, ty pole a podobně, prostřední šel se ničím vyučit, ten třetí šel na faráře, jo. A tady vždycky, když ten syn dostal tu nejhorší půdu, to byla u toho moře, ta písčitá, kde se nedalo nic pěstovat, tak to jsou ti, kteří už mají vystaráno, kde ty pozemky mají neskutečnou cvíkaní peníze, auta se tady vůbec nezavírají, oni se tomu strašně smějou, se u nás stranou auta, to tady není vůbec možné. Do Turecka totiž nemůžete vůz dovést, ani odsud vůz vyvést, oni si tím drží svůj trh.